Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. Dneska tady máme opět nějaký obíčko, ven Maki oby. Ano. A jdem se kouknout vlastně hned tady na začátku jakoby na to lobby, kde se jako vzpomnete. Toto je oby pro Vendelio a Maki, skvělý. Ale pupet. Nechci nic říkat. Ano, to radikál, ano. My to tady máme rozdělaný. Vidíš to? Sakra. Takže nemáme každý zase jako, že každý máme něco jiného, že jo? Počkej, proč já tam mám nějaký killer? Proč tam mám lidi, co to... Nevím. Běž si na svý oby. A proč já tady tobě? Mám... O! Počkat, proč jdou proti mě? Jak to jako mám přeskákat? Proč tam jsou ty fialový banery? Nebo ty fialový bejt tebou neskáču. Ha, Maky utíká, Matik! Ty se jich... Jak se to s tebou... Počkej, jde po mně! Jak se tam dostal? No nevím. Jak nevím? Ale jsem tu. Okej. Okay. Já nemá nevím, jak... A spavnul se tam. Vylez tam nějak, no. Ale jak jsi zničila ten žebřík, vidíš to? No já vím, já jsem ho schodila, takže jsem ráda, že jsem se hned na něj trefila. Protože nechtěla bych vidět, jak by to dopadlo, kdybych se netrefila hned na podprví. Nicméně, teď máš něco ty ještě. A já jdu tudy. To je super, tohle to teda jako, no. Počkej, co tam je napsaný? Zkus nepodvádět. Zkus nepodvádět, jakože nemám, jo. Tohle jenom projdu, okej, okay, to mizí, to mi nevadí. Takže nemám dělat takový to, jak většinou děláme tohleto, tak já to výjimečně fakt dělat nebudu. A typuju, počkej, jestli mě fakt máš rád, tak myslím, že to bude buď modrá, nebo zelená, anebo ani jedno. Nebo tady je něco skrytýho, ne, vypadá to, že ne. Okej, okay, modrý to není. Dávám ti ještě jednu šanci a... Budu doufat, že to bude zelený, a když ne, tak jsem v háji. Ok, ne. Zelený to taky není. Teďka čekám, že to bude mezi tím. Ono jako ještě třeba ta, třeba ta modrá bude až potom. Nebo ani jedno. Jako napadá mě, že bych šla jako mezi tím, ale to mi přijde kravina, že to je já jako... Já bych šla červenou. Červenou? Tak já jdu žlutou. Ty seš. Ok, žlutou zkoušet teďka nebudu, protože si myslím, že ten člověk určitě nebude dávat dvě rovnou jako na jednou, jakože naraz. A nebo tam budou všechny tři žlutý, jo. Tak teďka dám teda tu modrou, jo. Ne, vypadá to dost, jak to říct, taková jako nadějné, že jsem tam stoupal, ale ono to modrý vlastně tak doprčet, já jdu na jinou barvu, chápete to? Jak, jo, ještě chvilku počkám, než se mi to spavne krása, tak to vypadalo celkem nadějně a pak nic, takže žlutá. Ano. Dobře, už máme jistotu, že to teda žlutá není. A jednou, o půl hodiny později. Já bych se nedíval, protože tam ještě pak třetí kolo. No. Ale tak teďka jdu tvojí červenou. No vidíš. Okay. A modrá. Vidíš to. Tak jo, je ta modrá. A jako co to zelená, jsi jako na zelenou zapomněl? No, to je no. Nevadí. Dobrý, už jsem se řekla, že i tady nějak spadnu. Ještě pat na checkpoint. Jo. Ok, a nebo jsem si mohla vybrat jako tuhle cestu, přes kterou bych samozřejmě neprošla, že jo? Jinak. Pokud bych jedině nelítala. Tady je napsaný, že tohle je pro nás oba. Počkej, co to tady bylo? Ak je to těžké, zkuste to, ak to dáte, tak je tam port na další stage. Jasně, že pokud tady tohle to nedáme, tak můžeme jít tamhle na to. Takže pojď, Maky, obskákej to. Dva. Je, dobrý. Já už jsem byla. Já taky. Ale jako podle mě to dáme, jako není to zase tak těžký. Jo, to... ale jak už to je takový to, jak jsi u toho třetího, tak už to je takový... No, ještě. Mám to. Já taky. Super. Pecka, počkej. Je mi to port nějak sem? A vidíš, tak já jdu nahoru. Ale já to nebudu. Tyhle ty schody jsou tak úžasný. Lidi, teďka jako menší harenka pro vás. Kdo kouká na český filmy, kde jsou tyhle ty schody? Je to u pohádky, ne u pohádky, ne, není to pohádka, jo. Je to rodinný film, starý. A kde jsou tyhle ty, tyhle ty schody? Ještě jedna nápověda, stane se tam nehoda na těch schodech. Vůbec reálně nevím, ale dobře. Myslím si, že Venda ten film viděl jenom jednou za život. A je starší než já. Já fakt ale nevím. Ale on na český filmy nekouká, jo? Takže je to český rodinný film. Dávají ho večer v 8.
nejlépe na Nově, na Primě, takže byste to jako mohli znát. Oh, no nic, a stane se tam nehoda. Ok, teďka tady máme prašulky, ježiš. Venda spadl na mých oblíbených kloulích. Ano. Já už jsem byl úplně nahoře. Nesměj chybět. Ono by to tam nějak jakože uklouzlo. Uklouzlo ti to, ok, tyhle ty koule nesměj nikde chybět. Sice tenhle ten vzor koulí jsme ještě neměli. Jo, ano. Jinak ještě teďka tady říká postavička, že jsme dobrý. Ne? To asi ne. Škoda. Já bych to řekla. To asi nehrozí. Jinak, teďka, jak jsme na těch koulích, jsem celkem ráda, že nemizej, ale strašně moc se mi líbí ta krychle, ve kterých jsme uzavřený. Vypadá to hezky, no nic. Co? Krychle, ve kterých jsou uzavřený? Ve kterých jsme my uzavřený. Jo, my, já bych rozuměl ty koule, ve kterých jsou uzavřený a říkal jsem si, díky koule uzavřený v žádný krychly nejsou. Jo, jo, už to vidím. Jo, naše mizící schody. Ano. A už se mi motá šiška. Mě teda, jako taky, no. Ježišmarja, jak je to dlouhý. Lidi, omlouvám se, ale už i pro mě je to nepříjemný a moje myš už pomalu nemá kam, jakože, jak to říct? Jsem tam. Pomalu, kam se má točit, mám ji už na kraji stolu a dobrý, už, prosím, prosím. Vidíš. Mám to fakt na kraji stolu. Go, go, go. Pecka, okej, oby pro maky, okej. Okay. Cože, to tady jsi nahoře, kde to je? Nahoře, úplně. Jo, a jo, kurňa, proč já mám lávu? Máš sexoidní lávu. Počkej, já to nejde dát. Jakou sexoidní lávu? Sexoidní lávu? Co to je? Já vidíte, tam máš jenom oheň, co děláš? No. A jak jakože to nejde dát? Hele, tady mám takovou velkou díru. Je, ale to je takový úzký. Nechci používat shift lock, takže... Jsem tam. Já ještě ne. Já tam mám jako víc těch, ty tady máš ještě, počkat, jak jakože studen dám nemůžu. Musíš to podle mě obskočit. Jo, tady je neviditelný blok. Vidíte to? Teda nevidíme to, jo, ale tam neviditelný blok. Hustý. Neviditelný blok, který nevidíš. Vlastně tahle ta stěna, tahle ta poslední je tady úplně k houbám. Jo. Když tak pro příště. Jo, tady ještě, počkat, jo, to není vidět. Já bychom nemohli ochcávat, no, hustý. Ale počkej, co teďko tady jako? Kudy teď? Co tam je napsaný, jo? Nevím, já jsem spadnul. Ještě chvilku je, jo, jo, tady někdo nemí češtinu, ale v pohodě. Myslím si, že Maki je to Slovák. Jo. Ale nevím, jak ještě se mám dostat chvílu, jako dál. Jako, jo, jasný. Jo, to je chvílu. Pardon. Čekej, jako máme najít jako... What the fuck? Že tam bude něco obchcávka. Jako nevím, no, jak se tam máme dostat. Ty vogo. Tady podle mě ten hráč buď zapomněl něco dát, anebo my jsme úplně blbí. A musíme na to přijít. Jako napadá mě, že by to bylo přesně na tomhle tom, jenže ty na to... Vyskočíš tady. No počkej, no, to je pravda. Hele! Jo? Makina je chytrá. Ty jsi spadla? Nee, jo. Bože. Ještě chvíli a je konec. Ne, koniec. Počkej, ono to je totiž hodně úzký a Maky neumí chodit rovně. Hele. Do prčic. Jednoduše ti řeknu. Počkej. Pojď směrem ke mně, směrem na mě. Jenže jak ono to je úzký, tak já neumím chodit, ono to je šikmo trošku. No, říkám, pojď směrem na mě. Ha, dobrý. Dobrý. Je, yeah, a toto je tvoje oblíbený. Moje oblíbené, okej. Okay. Jo, checkpoint bych si mohla dát. Tak. Ježiš, to je hustý, jak to dělá. Takovýhle zvuk dost mi to připomíná. Víš? Jo, počkej, teďka Maki povídá, jo. Dost mi to tak připomíná. Dobře, tak já ti uhnu, jo. Tenhle ten zvuk. Sakra, už to neudělá. Doprčit. No nevadí, vy to asi hra znát nebudete, ale strašně, mě nepadá, že bych to mohla natočit, ale ono to je strašně super hra, jo. Jmenuje se to Tigry, to starý na PS2, yeah. Takže vy to vlastně neznáte. Tak to je prostě jedna mapa, přes kterou, nebo v té mapě se taky takhle teleportujete a dělá to přesně tohle ten zvuk. Jako fakt, doslova. Zajímavý. No nic. Tak to je taková vzpomínková nostalgie, chápeme se. Okej, Benda párkrát spadnul. Jo. Yeah. Yeah.
Jo, maky spadne taky. Ale ne až dolů. Pať, pať. Tu, jak jsi to takhle dala? Co to je? Co to je za sviňárnu tohleto? Dobrý. Teďka lidi poslouchejte ten zvuk, jo. A tady to neudělá! Divný. Mě to udělalo. A mě ne. Divný. A teďka. Maky, ale ty jsi neprošla ten checkpoint. No a spadneš a budeš úplně dole. Ale teoreticky, když přeskočím tohleto, tak bych měla přeskočit i tohle, ne? Zkus to. No jasný, že jo. Ty vogo, matika. Je, tady už je to díl. Doprče, jsem to byl už dál a nechtěla jsem to pokoušet. Ok, nevadí, tak já se to ještě jednou rozkáču. A teď to teda vezmu už po staru. Radši, kdyby náhodou. Je tady malinký checkpoint. Malinký. Ha, teďka jste slyšeli ten zvuk. To já bylo ne. Tak krásné. Já jo. A ještě se mi strašně líbí, jak to má ten říct malý plamínek a pak jak s tím projdete ten velký plamen. Tak ne. Hele, jsme výherci, máme toho. Počkej, já tam ještě nejsem. Ježišmarja. Nemám ráda takovýhle. Ježišmarja, tady je to nebezpečný. Dobrý. Jsme výhorci? Jo. Krása. Počkej, a co je tohle? Díky, tato že mapa jsi hrál mi trvala iba 3 dny. A i to tak vyzerá. Tak ano, je to Slovák. Ježišmarja. Pozerám to bez skoro všecko, hlavně Resident Evil 2, už dvakrát. Zlatíčko, Resident Evil natočil Venda kvůli mě. Takže není zač. Ale dvojku ne. Hele, kdyby si netočil dvojku, tak netočíš ani jedničku. Nebo vlastně, kdyby si nenatočil jedničku, tak netočíš ani dvojku. Takže je to vlastně kvůli mě. Lidi, nemáte zač. A když tak, pokud jste to neviděli, tak se koukněte na druhý kanál Vendy. A kdyby si chtěla i neobjít například příbojové, tak se ho zkusím urobit. Oh. Takže to je obi pro Vendu, proč to točím já? Prostě to nevadí. Já to beru jako, že to je Venmaky obě, tak to můžeme natočit oba dva, díky to jedno, tak ne? Já ti to zkážu, jo. Pro něj klidně obě nějaký to příběhový udělej. Ráda si ho taky zahraju. Co a tady mám dál? Ke mně. Ne, já to ještě nepřečetla, Bendo. Sakra. Nevím, stává se objevím, takže ak by si chtěl, len mi napiš. Je to krátký obě, ale doufám, že si ti aj tak užil. Venda si to krásně užil. Zhrál toto obě. Ha, Vendo, vidíš, jak tě má rád? Ne, fakt to super oby na to, že neumíš jakoby s tím dělat pořádně nebo tak. Já bych to ani neudělal. Tak je to pecku, ano, my jsme na to úplně leví. Ale celkem mi jednou strašně lákalo něco udělat, jo, ale jednoduše, jsem holka, jo, jednoduše. Víc to rozevírat nebudem, a vy si to domyslete. Ok, jak se mám dostat nahoru, normálně vyskočit? To nejde. Jako úplně nahoru. No, tam bych ani nešla. Dobře. Ok, já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit, obě je to krásný a nám se to moc líbilo, sice jenom pro Vendu, ale nám se to líbilo a my se určitě uvidíme. A Zitka nás doběhla? Ano. Ne. Jo, to je obraz? Ne, tady je ten, Zitka tady je, to už jsem viděla. A my se teda uvidíme u dalšího obíčka, když tak pár videí nebo pár obíček mi určitě někdo poslal, ale znáte to, když si to otevřete a nikam si to nezapíšu, tak na to zapomenu. Takže kdyby někdo měl obíčko určitě pro nás, tak určitě nám to pošlete, my budeme moc rádi a mějte se krásně, užijte si den, takže čus! Čus!